Vážení přátelé, dovolte mi v zastoupení ředitele Akademie asociace profesionálních fotografů vás přivítat na této zajímavé přednášce o jakémsi upgradeu, předpokládám, autorského práva. Máme na to tady povolaného odborníka, pana Martinku, z advokátní kanceláře MAAARS. Možná, že ji představíte více. Nebudu víc zdržovat, jsem rád, že jste přišli. Je to téma, které samozřejmě trápí nejenom fotografy, obecně myslím, to výkladná obec, ale myslím, že bychom tomu měli trošku hlouběji rozumět, protože řada i z nás ty autorské právo, nechci říct, nerespektuje, ale neví o jeho dosahu a o jaksi právech, která možná jako autoři máme. Děkuju. Já děkuju za úvod. Děkuji za pozvání. Já se budu snažit tedy vám něco hodnotného předat, když jsme se tady takhle potkali. Jsem rád, že jsme v takovémhle hojném počtu. Moje představa byla taková, že a tak jsme domluvení i s panem ředitelem Krištofem, že budu chvilku povídat a pak bude prostor pro dotazy, tak to zkusme se zachovat takhle, protože budu hrozně rád, když budete mít otázky, které vyvstanou v průběhu povídání, ale je dost možný, že v rámci prezentace ty odpovědi třeba částečně dostanete. Takže nechme asi raději dotazy potom úplně na samý závěr. Co se týče té prezentace, tak já jsem přesně z toho důvodu, který tady pan Pohrybný zmiňoval, a sice, že tenhle ten obor autorského práva nebo obecně duševního vlastnictví je neprávem upozaďován, a to nejenom ze strany laiků, či poučených laiků a profesionálů, tak i bohužel ze strany právních profesionálů. Například bych vám nikdy nepřál, abyste se soudili o svá práva u krajského soudu v Ostravě. To je opravdu jako špatný nápad, protože tam se dozvíte třeba, že paní soudkyni vůbec nezajímá, co se píše v autorském zákoně, nebo co si o tom myslí odborná veřejnost, ale že soudí podle spravedlnosti a pak se opravdu jako vydá na pospas. Takže je to, ta oblast toho práva duševního vlastnictví je strašně důležitá. Chrání to nejdůležitější, co podnikatelé mají, a to nejenom jako z nějakého osobního pohledu, ale skutečně z toho ekonomického. Nicméně právě proto, že mluvíme o těch o nehmotných statcích, tak jak už tak bývá, tak lidstvo tyhle ty věci, které jsou nehmotné, které nejsou úplně vidět kolikrát, nebo které jsou vlastně jako za něčím skryty a projevují se jako nějak, tak dlouhodobě máme tu tendenci je nějakým způsobem přehlížet. Takže já doufám, že tato prezentace tomu napomůže, této osvětě, a proto se nebudeme bavit jenom o tom, co přichází nového v rámci novelizace autorského zákona, ale ten úvod bude takovou připomínkou toho, jak se věci mají, jaká je vlastně idea toho autorského práva jako taková, a to jsou jako věci, které jsou tady platné už více než 100 let po celém světě, takže jako není to nic jako úplně převratného, ale vzhledem k tomu, že se to neprávem upozaďuje, tak určitě jako dobré se to zasadit jako to naše jako povídání o novinkách do nějakého uceleného rámce, do nějakých souvislostí. Tak to jenom jako úvodem takhle. Co se týče mě osobně, tak já jsem advokátem, působím už asi 17 let, od roku 2006 působím v advokaci, v podstatě nepřetržitě. Takže řadu zkušeností mám, ale jsem advokát, to znamená, budu mít jiný pohled než soudce, a taky platí dva právníci, tři názory, takže je možný, že to, co se dozvíte, tak se budete říkat, jako, že jste třeba slyšeli od jiného advokáta jinak. To je klidně možné, takže to jenom jako upozorňuji na tohleto. Každopádně, co jsem chtěl říct, naše praxe se soustředí na podporu umělců, ale vzhledem k tomu, že my se zabýváme copyrightem jako takovým, tak nejenom zastupujeme umělce, ale zastupujeme i větší organizace, některé organizace, které združují
autory či umělce, ale také pomáháme firmám a v některých případech zastupujeme firmy i proti umělcům. Takže i tohle se jako může stát v naší praxi. A to nám zase dává takový jako větší vhled a víc zkušeností, takže třeba to zúručíme potom v závěru, kdy budete mít dotazy, tak možná ten můj vhled může být trošku širší. Každopádně mě potom nešetřete. Já se tedy jmenuji Marek Martinka, to už jsem říkal, advokátní kancelář se jmenuje Mars. Případně to můžete vyslovit, kdo ví, třeba i úplně jinak. Každopádně je to dílo naší marketingové agentury, která si řekla, že ten název udělá takovej kryj. Takhle, i s tím logem tak bude vykreslen tak, aby člověka bavilo se chvíli na to dívat a přemýšlet vlastně, jako, co se jedná. A ten název Mars, ten, já to jako na něj prozradím, jo. Je to vlastně vnuk Ladislava Smoljaka, který tady tenhle název vymyslel. Má to tedy nějaký jako důvod, ale každopádně přistoupil k tomu opravdu v pravdě cimrmanovsky a prohlásil, že takový název nikdo jiný nemá, takže se samozřejmě záhy ukázalo, že už takovýhle název má nějaká firma ve Švýcarsku a ve Francii, takže to asi tak jako unikátní to není, jo. Ale v českém prostředí jo, a má to ještě nějaký další význam, to už se nechme najít. Tak to je jenom takový jako rychlý úvod, který jsem možná malinko natáhl. Pojďme rychle teda k tomu podstatnějšímu. Autorské právo, autor a autorské dílo jsou takové jako základní pojmy, se kterými se už asi dlouhodobě setkáváte jako fotografové, jenom pro osvěžení. Fotografie, to už si řekneme, obvykle splňuje parametry autorského díla, tudíž tím pádem se dostáváme přesně do téhleté oblasti a fotograf jako takový je v podstatě autorem. Jo? Takže má práva, která mu svěřuje autorský zákon a to všechno vlastně jako zahrnuje to autorské právo, je to právo autorů, je to právo, které chrání autora a které mu dává nějaké jako výsostné postavení vůči uživatelům. Dává mu mimo jiné právo osobnostní, které vlastně jako spočívá v zachování, v právu na zachování integrity jeho díla, nějaká nedotknutelnost jeho díla. Souvisí to potom s tím, že vzhledem k tomu, vzhledem k té existenci toho osobnostního charakteru, toho práva, tak je možné s ním disponovat pouze licenčně. To znamená, vy se ho nikdy úplně zbavit vlastně v podstatě nemůžete. Vy se nemůžete zbavit svého autorského práva. Což je skvělé, nicméně do praxe to může přinášet určité nesnáze. To autorské právo vám vznikne vždycky automaticky ze zákona v momentě, kdy vyfotíte nějakou věc, kdy vám pořídíte fotografii, vznikne vám autorské právo, aniž byste museli registrovat, na rozdíl třeba od Ameriky, kde pokud byste neregistrovali fotografii, tak se nemůžete domáhat žádných svých práv. Tady takovéhle omezení neplatí, nicméně samozřejmě pojí se s tím i ta nesnáz, že musíte vždycky umět prokázat, že jste tu fotografii skutečně pořídili. Takže já si můžu dotazit. Grafo. Přesně tak. Je potřeba si nechávat nějakou digitální stopu nebo nějaké jako podklady a podobně. A je třeba tady na tuhletu věc myslet, nicméně v praxi to už jak většinou nečiní jako velké problémy. Každopádně ta idea je taková, připomínám to jenom, abychom se jako měli tohleto představit. To autorské právo se vztahuje k tomu nehmotnému statku. Jo? To znamená, ta fotografie se nějakým způsobem projeví navenek, to znamená, je vnímatelná objektivně ze strany uživatele, to vidíme tu věc. Nicméně to autorské právo je vlastně jako imanentně skryto v tom díle. To znamená, zničením fotografie nezničíte autorské právo. Ta hmotná část není to samé jako ta nehmotná. To nehmotný prostě zůstává. Dobré je si tady tuhle vlastnost třeba představit tím, že vy můžete mít jednu fotografii po celém světě třeba. Ideálně prostřednictvím internetu, to je úplně jednoduchý. Vy můžete mít pořád tu stejnou fotografii na, nevím, třeba 5 kontinentech zároveň, což třeba u hmotného statku neexistuje.
auto máte prostě jenom jedno na jednom místě, ale fotografii můžete rozmnožit a můžete mít tu samou vynesenou na různý materiál, pochopitelně, ale ten materiál tady nehraje roli. Jde o to dílo samotné, vy ho můžete mít na spoustě místech zároveň, což je důležité mít na paměti při tom při uvažování jako přesně jako o tom autorském právu. A pochopitelně to může přinášet další nesnáze, protože daleko jednodušeji se kradou tyhle ty nehmotné statky, protože vy ani nemusíte poznat, že vám ho někdo vzal nebo že ho užívá někdo neoprávněně, protože vy vlastně v podstatě o nic nepřicházíte, maximálně se vám třeba stenčí výnosy. Ale nicméně nic s vám nechybí, jako třeba u toho automobilu, když vám někdo ukradne automobil, tak vám automobil schází, u fotografie to pochopitelně takhle není. Takže to je ten jako projev toho nehmotného statku. Fotografii nebo takhle, autorské právo může vzniknout pouze člověku, nikoli tedy opici, nikoli umělé inteligenci, obojí je prosouzeno. Autorské dílo je tedy jako nehmotné, musí být vyjádřeno v nějaké objektivně vnímatelné podobě, to už jsme si všechno tedy řekli. Ochrana je tedy prostřednictvím především toho autorského zákona, který se změnil od 5. ledna tohoto roku. To je to, o čem se potom následně budeme povídat. Nicméně vás nezajímá pouze autorský zákon jako autora, ale zajímá vás i občanský zákoník, protože tam je napsáno, jakým způsobem nakládat s licencí. Licence jako taková, jako smluvní typ je upravená v občanském zákoníku. Už 9 let tak máme. Takže autorský zákon plus občanský zákoník je v podstatě ta legislativa, která vás zajímá, pokud chcete vědět, jaká máte práva. Co se potom týče ochrany jako takové, tak to je v podstatě to, co vám to autorské právo skýtá. To autorské právo vám prostě přináší nějaký způsob na nějakou úroveň ochrany toho, aby se vám nedělo přesně to, že někdo bude užívat vaše dílo, vaše fotografii bez vašeho souhlasu. Máte k tomu potom nějaký katalog práv, který si za chvilku připomeneme. Dobré je si připomenout, že užití pro osobní potřebu člověka, to znamená to, co používáte v domácnosti nebo pro sebe, třeba na svém počítači, když si stáhnete nějaké dílo jenom proto, abyste si ho sami prohlédli a podobně, tak to není ještě jako ten průšvih. Špatné je, když používáte fotografii tak, aby užíval někdo, nebo aby vnímal někdo jiný. To znamená, když vy pomocí té fotografie získáváte nějaké peníze tím, že někdo jiný, nějaký jiný uživatel se na ně dívá a podobně, což může být ale prostřednictvím internetu nebo prostřednictvím nějakého tisku, prostřednictvím třeba, nevím, knihy, prostřednictvím časopisu a podobně, jako ty věci si umíme všichni představit. Vám se chtějí výjimkám a tam nechybí náhodou školy? Výjimky nejsou všechny, jo? Já tady nechávám jako tři tečky. Těch výjimek je daleko více, než tady jako uvádím. Je to spíše jako příklad můj, jo? Těch výjimek je více, ale v podstatě výjimky není nic, co by vás úplně těšilo, protože vy jako autor vlastně nemáte velký zájem pro to, aby byla nějaká výjimka, kdy někdo bez vašeho souhlasu to užít může. Ale jsou nějaké odůvodněné případy, kdy se říká, že by nebylo úplně spravedlivé, aby to vaše dílo někdo užít nemohl, což je typicky, já nevím, nějaké jako, jestli jsou pro školy nebo nějaké jako sociální zařízení a podobně. A je to ve velmi omezeném rozsahu. Můžou to být třeba citace, to už jsem tady zazněl, že tady byl dotaz, možná je to taková jako velmi obvyklá jako záležitost, se kterou se často potkáváme a přesně hranice mezi citací a už samotným užitím není úplně prosouzená, takže úplně přesně nevíme, kde to je. Můžou existovat jako hraniční případy, který je potom, já nevím, pokud by vás takové užití trápilo, tak je dobré zkonzultovat s právníkem. Nicméně tady je jako určitá nejistota. Existují potom výjimky, já nevím, třeba pro užití, pro zpravodajství nebo pro nějaký, jako z nějakého uměleckého důvodu, ale všechno to jsou jako velice jako úzké výjimky, jako není to prostě tak, že z důvodu nějakého uměleckého užití pro jiné dílo
byste se vždycky mohli odkázat na to, že tady máte nějakou výjimku. To v žádném případě, většinou v drtivých případech se bude jednat o zpracování díla pro nějaké další účely, což dovoleno není. Dostaneme se ještě k tomu, že nově tedy přichází do mezi výjimky pastiš, což tady si myslím, tady byla diskuze třeba ohledně výstavy, která se tuším jmenovala Dechem od Martina Stránky, což budilo vášně, my jsme se o tom bavili, myslím někdy před dvěma nebo kde to probíhalo. Z dnešního pohledu by se teoreticky mohlo jednat o pastiš, což jako dovolená věc, tenkrát takovouhle výjimku jsme v zákoně neměli. A dobrý je se taky uvědomit, že porušení toho autorského práva není jenom civilní záležitost, to znamená, která by se řešila jenom před civilními soudy, ale může to být přestupek, případně trestný čin, což je poměrně jako silná páka pro to, aby si ostatní uživatelé dávali pozor na to, jestli zasahují do vašeho práva. A co se fotografického díla týče, tak tady existuje určitá právní fikce, která spočívá v tom, že v momentě, kdy vy vytvoříte, nebo kdy v podstatě, když člověk vyfotí nějakou věc, pořídí fotografii, tak mu v drtivých případech vznikne autorské právo. Nicméně my si tady můžeme rozlišit několik kategorií takových fotografických děl. Pokud máme uměleckou fotografii, tam asi nebudeme mít žádný sporu. Druhý způsob, nebo druhá kategorie se slabší ochranou bude běžná fotografie. My si můžeme představit například fotografii třeba Pražského hradu, pořízená ze stejného místa různými lidmi. Pořád bude vznikat autorské právo každému tomu fotografovi, který úplně stejný záběr pořídí. Nicméně pochopitelně v těch fotografiích nemusí být v podstatě třeba i vůbec žádný rozdíl. Což povede k tomu, že ty fotografie nebudou úplně jedinečné, což obvykle je podmínka pro to, aby to bylo autorskoprávně chráněno. Nicméně autorský zákon říká, že tady je výjimka pro fotografii a i v těchto případech bude vznikat autorské právo a ta fotografie bude autorskoprávně chráněna. Třetí kategorie je potom mechanický fotografický záznam, například představte si třeba sken, tam žádné právo nikomu nevzniká, nebo žádné autorské právo. Jo, tak jenom, aby jsme měli takovýhle jako přehled, docela jako zajímavý je právě uvědomit si, že ta fotografie nevyžaduje proženě jedinečnost, nicméně potom ta úroveň té ochrany před soudy a podobně nebude taková, což protože vy nebudete umět prokázat, že třeba v daném případě došlo skutečně k použití vaše fotografie, protože ta fotografie bude jednoduše zaměnitelná s výtvorem kohokoliv jiného. Takže domoci se potom takového práva z běžné fotografie, kterou mohl pořídit skutečně kdokoliv jiný a nebude tam žádný jako umělecký tvůrčí vklad, tak bude poměrně fakt si obtížné. Takže proto tady tohleto rozdělení. Důležité je uvědomit si taky, že název fotografie může být autorskoprávně chráněn. A občas se setkáváme s tím, že fotografové nejenom fotí, ale v rámci zakázek pořizují i záznamy, to znamená rozpojí ty fotografie v podstatě v nějaké video. V takovém okamžiku jim vzniká právo výrobce zvukově obrazového záznamu, což je v podstatě analogie, já nevím, práv filmového producenta. Je to poměrně zajímavé si uvědomit, že potom, když v takovém případě je třeba s firmou, která si objedná takové dílo, tak není dostatečně přesně sjednána ve smlouvě rozsah potom dalšího užití a vůbec nejsou tam ty správné podmínky ve smlouvě, tak teoreticky může dostat, nebo může nastat situace, kdy ten dotyčný uživatel nenabere dostatečný rozsah práv, protože v takovém případě zapotřebí ošetřit jak autorská práva, tak i práva výrobce zvukově obrazového záznamu, což je právo, které sice souvisí s autorským právem, ale je to právo odlišné. A fungují paralelně vedle sebe, jedno nekonzumuje druhé, takže obojí je zapotřebí potom vypořádat. A autorskoprávní nároky, to je to, co jsem předtím zmiňoval. To je pro představu to, co ten katalog práv, který vám skýtá autorský zákon.
A nejdůležitějším právem asi z těch všech je právo požadovat zdržení užití neoprávněného ze strany tedy toho porušitele a potom právo na dvojnásobek běžné odměny za bezesmluvní užití. To znamená, vy můžete požadovat dvakrát tolik, než kolik byste za běžných okolností požadoval na licenční odměně. Ten dvojnásobek je tady proto, že má v podstatě krýt vaše výdaje na právníka za domožení se prostě té ochrany. Samozřejmě v řadě případů, kdy to užití nebude tak jako rozsáhlé, bude to třeba nějaká jako menší záležitost, tak se budeme pohybovat třeba na řádu jednotek tisíců nebo v případě nižších desítek, což je otázka, jako do jaké míry jako je zajímavé pro to, aby se to řešilo soudně, ale v momentě třeba, kdy máme třeba fotografa, který už prodává za výrazně vyšší částky a dojde ke zneužití jeho fotek, tak ten dvojnásobek té běžné odměny už je opravdu jako bolestivá věc. A my jsme se pomalu dostali k té novelizaci. Novela upravuje daleko více věcí, než já tady zmiňuji. Ale vybral jsem to, co si myslím, že se nejspíše bude týkat fotografů. První záležitost se týká platform typu Instagram nebo Facebook nebo Rajče, což asi jako fotografie jako, tam bude, nebo k fotografii tam bude jako nejblíže. Pro ně byly stanoveny výrazně přísnější podmínky pro nakládání s obsahem, který je tam uložen. To bylo hojně diskutováno, možná se to zaznamenali, v médiích se to hodně řešilo, protože ta původní idea toho nastavení byla pro mě hodně přísná. Pak jsem se mezi jako Polsko mělo spoustu námitek a Německo a tak dále, když se to ještě řešilo na evropské úrovni, protože pochopitelně tady tato základní úprava sem přichází z Evropy, jako už skoro jako všechny předpisy, které nově v Čechách míváme, tak se malinko v některých věcech zeštívilo, pak do toho ještě začali zasahovat Piráti a udělali z toho úplně neuvěřitelný paskvil, protože my máme naprosto jako unikátní záležitost v Čechách. My jsme jako jediná země v Čechách, v Evropě, máme mechanismus, jak zprovodit ze světa Instagram. My prostě můžeme říct, ale Instagram prostě ty tady jako skončíš a oni musí. Je to asi absurdní, asi jako se to nikdy nedomůžeme, nicméně Piráti si prosadili, že my máme takovýhle výsostný postavení, v žádném jiném evropském státě neexistuje. Tak ještě se k tomu, jako když tak dostaneme, je to, zní to absurdně, asi to tak je, v praxi se tomu asi tak jako nikdy nestane, nicméně tohle to je jedna z věcí, které nám novela přinesla, takže my jako autoři, pokud jako bude docházet k nějakému jako současnému zneužívání, ono to je ještě takhle. Ta možnost vypnout Instagram a podobnou službu by tady nastala v okamžiku, kdyby došlo k overblockingu takzvanému. To znamená, pokud by se práva uživatelů, Piráti samozřejmě nechránili autory, ale uživatele. Takže oni začali mluvit o nějakých jako právech uživatelů, který mají jako v některých ohledech silnější právo než autoři, mají právo na to, nebo přestali prostě tady tyhle ty strany, mají právo nějakého jako většího přístupu prostě k tomu, co vytvoří někdo jiný. A kdyby autor přes příliš horlivě usiloval o to, aby jeho dílo nebylo k dispozici na té platformě. Samozřejmě myslí se tím asi, kdyby docházelo k nějakému jako zneužívání jeho jako postavení. Moc si jako neumíme jako nikdo jako představit, jako co by přesně tady tohle jako znamenalo. Nicméně jako tady tenhle ten overblocking, který, tak jak to jako bylo jako popsáno, by mohlo vést k tomu, že bude tady ta platforma zažalována a bude muset tedy přerušit své fungování. Tak. Pak je tady druhá věc, právo na přiměřený podíl na příjmech vydavatele tiskové publikace. To se především teda týká literárních děl, to znamená těch autorů, který píší. Nicméně u těch tiskových publikací často dochází k tomu, že je to doprovázeno nějakou fotografií. Takže i fotograf má právo na přiměřený
podíl na příjmech dodavatele. To se zatím taky nedaří úplně realizovat, protože v Čechách ještě předtím, než byla spuštěna tato novela, tak Google vypnul náhledy. A tím vlastně jako zamezil vůbec tomu, že by z tohohle toho zúžití tady tímhletím způsobem, který je předjímán, to znamená vydavatelem tiskové publikace, tady se míří na to, když je to jako užíváno ze strany tady těch velkých platform, byly to přesně ty Google náhledy, nebo náhledy na Facebooku. Problém byl v tom, že tyto platformy byly kritizovány, že tímhletím generují velké zisky z reklamy, nedělí se o to dostatečně s vydavatelskými mediálními domy. Oni říkali, že to přináší reklamu i pro média, nicméně byla tady kritika, že tady jako dochází k nějaký jako nerovnovážnosti. Každopádně v Čechách bylo reagováno ze strany Facebooku i Google tak, že tuto službu vypnuli. Takže teď se jako nevím, jestli náhodou nemá tam někdo jako nějakou aktuálnější informaci, když tak se podělte, ale poslední zprávy z médií byly takové, že tady tyhle ty služby jsou vypnuty. Je otázka, nebo takhle, třeba Unie vydavatelů řekla, že to poženou před antimonopolní úřad a podobně, že se budou stěžovat na tohle ten postup, takže uvidíme, jestli se to nějakým způsobem jako rozklíčuje, ale každopádně si myslím, že zatím je to prostě malinko u ledu i pro fotografii, aby z toho měli nějakou dodatečnou odměnu. Jinak obecně pro autory zde přichází další novinka, která spočívá v tom, že přichází nový typ, nebo takhle, že pojetí licenční odměny nově preferuje výnosovou odměnu. To má tak, aby autor měl podíl na příjmech nabyvatele licence z jeho díla. To má, není preferována jednorázová odměna. Můžu jenom rychle, co to je přiměřený podíl? Já se k tomu dostanu potom ještě další slidech, ale přiměřený podíl nakonec nikdo neví přesně, co to je. To je právě ono, no. Takže to je k ničemu. No, zatím možná jo, ale některé věci jako buď se jako nějakým způsobem jako prosoudí, nebo někdo řekne prostě, jakým způsobem by to mělo být. Může tady jako do toho vstupovat i profesní organizace, které třeba si k tomu nějakým způsobem jako jádří a podobně. A pak je tady právo na přiměřenou a spravedlivou odměnu. Taky se k tomu dostaneme, malinko to s tím souvisí. Další silný nástroj na ochranu autora je právo na informace od nabyvatele licence ohledně využití. Pak je tady několik nových druhů zákonných licencí a nově také můžete použít, pokud byste, nebo vy jako autoři si neměli dohodnout, třeba na té výnosové odměně nebo té odměně od poskytovatele služby pro sdílení obsahu online nebo vydavatele tiskové publikace, můžete využít mediátora, kterému se říká prostředník, který do dneška sice existoval, existuje seznam na ministerstvu kultury, nicméně ten byl určen pouze pro kolektivní správce, nově je to rozšířeno i pro autory. A pojďme se podívat ještě na ty poskytované, nebo podrobněji k jednotlivým novinkám. Vy jste předtím tam ten slide se hodně týkal Google, Facebooku a tady těchto providerů velkých. V té souvislosti ve Francii přijali nějakou pokutu, dostali řádově stovky milionů eur, ve kterých museli zaplatit vydavatelským domům za užití jejich díla. A teď. Do jaké míry se tohle rozhodnutí týká i České republiky, protože já jako autor, pokud mám fotografie na svém webu a Google bez mé aktivní účasti to zaindexuje, dostane se to do jeho indexu a já si dám nahoře Google vyhledávání images, tak mi tam vyjdou moje fotky. Oni užili moje fotky bez mého vědomí a mého souhlasu. A to je v podstatě, když to překlopíme do obecného tématu, tak je to všechno, co má Google. Pokud Google se mnou nemá dohodu, nebo s tím majitelem práv, tak by měl s tím majitelem práv vstoupit do nějakého jednání a požádat ho o to, aby mu to licenci udělí. A to se neděje. A teď ve Francii k tomu přistoupili. Takhle v Anglii taky dostali pokutu, že jo, Facebook založití nějakých věcí. A teď co s tím, jako jestli český vůbec
našinec rozměru 0,0 nic proti těmhle gigantům má vůbec nějakou šanci? No jako šance asi vždycky jo, nicméně jako je pravda, že české prostředí není úplně jako takhle jako zvyklé takhle soudit jako třeba v té Francii nebo v Británii, tady těch kaus máme výrazně méně, ale to možná jenom čeká na nějakou změnu. Tam francouzský stát byl proti, takhle, tam Levatel muslim vstoupila proti jako organizace zastupující vydavatele a žalovala francouzského státu a tehdy dostali Ježiš, a teď nevím, jestli tu pokutu platili Francii, anebo jako té unii vydavatelů, nebo těm vydavatelům. Já přesně taky nevím, protože jako tam ta legislativa může být i tady těhle věci trošku jiná. Nicméně pochopitelně je to obvyklé, že jsou to nějaké organizace třeba jako profesního charakteru, nebo nějaký kolektivní správci. U kolektivní správců může být jako problém, protože oni nemusí mít dostatečně širokou licenci pro to, takže u těch profesních organizací je to kolikrát snazší, protože oni můžou žalovat i z titulu, já nevím, nějaký ochrany, soutěže a podobně, což kolektivní správce obvykle v Čechách nemůže. A nebo to dovozuje jako trošku jako složitě s velkým rizikem neúspěchu. Takže tímhletím prostřednictvím určitě zasáhnout lze. Problém u těchto platform je, to už jsme viděli třeba u ochrany GDPR a podobně, a oni k tomu přistoupí dost často tak, že přijde nová úprava, která je v podstatě přísnější, přesně zaměřená na jejich aktivity, a oni si vyhodnotí, že pro ně je lepší zachovat ty obří příjmy z reklamy s tím, že část teda potom jako zaplatí jako na nějakých jako výlách nebo pokutách, ale že to pro ně lepší, než investovat do ale nějakých prostředků, které by uměly mechanicky, nebo možná jako umělou inteligenci, kterou by jako do toho jako zapřáli a uměli detekovat ten chráněný obsah, a protože té práce jako s tím spojené bude hrozně moc. Oni v podstatě, a to tomu se v podstatě dostaneme jako záhy, ale to můžu říct rovnou, ten zákon v podstatě vyžaduje po těch velkých platform to, aby měli nějaké mechanismy, které budou aktivně vstupovat do toho celkového obsahu a budou vyhledat v podstatě autory jednotlivých děl, ty zkontaktují a budou usilovat o získání licence. Pochopitelně se jako závěry shodují na tom, že to patrně se bude týkat těch nejznámějších autorů, případně nejznámějších děl, protože obecně to udělat nelze. A kde je přesně ta hranice, také není úplně jako dáno. No. No. Jedno, jestli ten autor je známý nebo neznámý. No, jasně, ale ty důvodové zprávy, vůbec jako ta idea je taková, že není zase úplně spravedlivé požadovat po těch platformách, aby do detailu hledali úplně každýho autora. Ale přesně kde je ta hranice, úplně přesně nevíme. To se jako zase jako bude prosouvat. A přesně jako to, co vy říkáte, to argument je naprosto relevantní. Jako, no. Ale každopádně ta povinnost je prostě jako teď nově jako stanovená, aby tady tímhletím způsobem postupovali. Za druhý musí aktivně v průběhu vyhodnocovat stav tý probíhající digitální revoluce a technologického vývoje a měli by průběžně updateovat podle toho, co jaké ty technologie, které využijí za tímhletím účelem, tak aby v okamžiku, kdy je taková technologie dostupná, a to jak jako z technického, tak i finančního pohledu, tak aby v okamžiku, kdy začne být dostupná, tak aby i hned jako začaly inovovat. Což může také vzbudit jako spoustu jako dalších jako soudních příz. Asi jako tušíme, že to tak jako nakonec v řadě případů jako bude. No. Ale každopádně jako ta změna toho jako celkového aranžma, a sice kdy se vlastně jako celý svět uvědomuje, že jako ta ekonomická síla tady těch obřích hráčů, jako je Google, Facebook nebo Meta tedy a dalších, je tak jako ohromná a opravdu jako super globální, že je potřeba nějakým způsobem jako limitovat a jinak nás to prostě jako všechny prostě jako zničí. Ale samozřejmě druhá věc je ta argumentace Google, který říkají, bez nás by jako žádný vývoj nebyl, protože my jako šilým způsobem akcelerujeme jako technologický vývoj, takže jako díky tomu, že jsme takhle jako ekonomicky silní a to my jsme si díky tomu, že prostě jako parazitujeme jako na vás všech,
získáváme tím obří příjmy z reklamy, tak to potom zase jako investujeme jako do dalšího jako posunu prostě na technologickém poli a nakonec to jako všichni máme nějaký profit. Takže je to jako strašně zajímavý, zajímavé téma, že se jako o tom jako spoustu jako zajímavých filmů natočilo a to je možná jako na jinou diskuzi. Každopádně jako ty legální nebo legislativní snahy, jak eliminovat trošku jako sílu tady těch platform, aby přesně jako postavení autora a dalších soutěžitelů nebylo příliš na úkor, tak ty tady jsou, projevují se tady tímhletím a mění se přesně ta pravidla pro tady tyhle ty obří hráče prostě k horšímu, takže se zpřísňují ty pravidla. Předtím existovaly různý mechanismy, za které oni se skrývali, typu, já nevím, bezpečný přístav a tak dále. Všechno to jako, vlastně jako spočívalo v nějaké to přiměřenosti toho, co všechno je ta platforma obsáhnout. A v podstatě to spočívalo v tom, že v okamžiku, kdy přišlo nějaké relevantní a odůvodněné upozornění autora, že dochází k jeho k zneužití jeho díla, tak až v podstatě teprve poté měli začít být aktivní, tak to se výrazně mění teď právě s touhletou legislativou. Ale přesně jako je tam řada neúplně konkrétních legislativních obratů, termínů, můžu se žádat nějaké jako další vysvětlení ze strany soudů, takže v podstatě přesně ten, kdo bude mít hodně prostředků na to, aby zahájil nějaký soudní spor, tak to asi jako brzy využije. Co bylo taky zajímavé, že ten průvodní návrh toho, té textace v podstatě zasahoval i Wikipedii, já nevím, nebo cloudové jako poskytovatele a podobně a některé jako řadu dalších podobně jako neziskového charakteru fungujících projektů, tak ty si nakonec jako tedy vymohli výjimku z toho, to znamená Wikipedii tady z těch důvodů žalovat nadále nemůžete. A tady přesně já jsem se jako malinko teda snažil, nakonec mi úplně jako nezbylo, než použít trošku tu citaci z toho zákona, trošku jsem se to snažil zličtit, tu formulaci, která je jako poměrně hodně kostrpatá, ale každopádně tyhle ty obří platformy mají povinnost vynaložit ty nejlepší úsilí k získání licence. Tak si jako představte, jako co to jako bude. Tohle to jako nejlepší úsilí s přihlédnutím samozřejmě a ne nějakému jako aktuálnímu prostě technologickému to, stavu a tak dále a k relevantnosti prostě nevím, autora a v okamžiku potom tedy, kdy se relevantní a odůvodněné informace od autora dozví, tak musí vyvinout nejlepší úsilí zamezení nahrání jako toho neoprávněně užívaného díla a pak také znemožnit přístup dílu nebo ostatní dílo ze svých webových stránek a pak vynaložit nejlepší úsilí k zamezení jeho opětovného nahrání. Takže jako v podstatě jako těch povinností je tady jako dost mírně neurčitý stále, ale přesto přeze všechno tady je nějaký nebo plně jako značný posun oproti té předchozí pravě. Výjimku mají tedy menší platformy, které mají obrat pod 10 milionů eur a existují méně než 3 roky, tak ty nemusí tedy mít nějaké, nemusí dělat ten druhý bod, co znamená vynakládat automaticky nejlepší úsilí k zamezení nahrání díla bez licence, protože tato jako část je asi jako finančně potom z toho technického pohledu nejnáročnější. Nicméně, pokud mají víc než 5 milionů aktivních uživatelů, tak musí alespoň zamezit tomu, že opětovně v momentě, když už tady jako proběhne řízení o tom, že se nějaké konkrétní dílo, které se identifikuje a připojí se nebo spojí se s nějakým jako konkrétním člověkem, který ho vytvořil, tak také zapotřebí tedy aspoň zamezit tomu, že takové dílo se už znovu na tu platformu nevrátí. Teď jsem četl, myslím, minulý týden jsem četl o Hellspy, nevím, jestli jste četli také z médií,
To bylo prohlášení, že oni v návaznosti prostě na tady tyhle ty nové pravidla nakonec končí, takže ukončují svoji činnost, vracejí přeplatné, které ještě nebylo zkonzumováno a už se do toho dále pouštět nechtějí. Jenom z praxe OnlyFans, což je cizí právnická osoba, není, myslím si, dokonce ani na území EU, holka zpřístupnila, dala někomu data, fotografie, který měla ono právo, ten někdo to tam vypublikoval a jí se nepodařilo toho poskytovatele přimět k tomu, aby to stáhnul. Koho by měla žalovat, když ta právnická osoba není na EU? Máte vždycky strašný problém tady v tomto, protože přesně vy chcete žalovat někoho, kdo víte, kde je, ideálně v nějaký jurisdikci, která nebude třeba v Americe, protože soudit v Americe se nikdo nechce. Tam to stojí takový peníze, který se vám nikdy jako nevrátí, takže je s něho třeba tam žít, takže tuhletu oblast jako opravdu vynechme. Jediný, co přichází jako relevantně do úvahy, tak je v podstatě západní Evropa, kde se chcete jako domáhat nějakých ochrany nějakých práv. A když se nepodaří spojit ta aktivita s nějakým jako sídlem nějaké pobočky nebo takhle, ta pobočka jako někde jinde, tak pak jako hledáte teda nějakou souvislost třeba s nějakým majetkem, který by mohl být na nějakém území některého z těch států. A pak, když je tam nějaký majetek je, jsou tam nějaké pohledávky, které odtamtud proudí, tak už je to docela dobrá cesta, jak to zažalovat i v jiný zemi, protože vy můžete žalovat i cizího státního příslušníka pomocí prostě těch mezinárodních smluv i na jiném území. Jediný, co je potřeba, to nějakým způsobem propojit ekonomicky s generováním peněz. Ve Francii, které tam ten poskytovatel z Kajmanských ostrovů má, fyzický servery jsou jeho, nemá je v leasingu, operačním leasingu, jsou jeho fyzicky, tak je to jediná šance skrze tady ty majetkové poměry se domáhat. V podstatě to je to jediná jako praktická šance, protože vy potřebujete se dostat potom. Vždycky jedna věc je úspěšně žalovat a druhá věc je úspěšně taky získat případně nějakou satisfakci jako finanční. A to může být, to kolikrát je jako daleko větší kámen úrazu, protože buď ta firma zanikne, nebo nějakým způsobem prostě se přemění, ztratí se a tak dále, a vy potom reálně nemáte kde jako exekuovat nebo kde žádat peníze. Takže ideální je teda žalovat někde, kde víte, že existuje nějaká ekonomická aktivita, kde jsou generovány nějaké peníze, a pak přesně je potřeba pomocí mezinárodních smluv dovodit i možnost žalovat toho dotyčného na vašem území. U těch Kajmanských ostrovů nevím, jsou jurisdikce, které jsou dost často vyňaty ze všech možných mezinárodních smluv. Tam se to může potom dovozovat už, ale v podstatě u toho duševního vlastnictví dost často platí to, že v podstatě jako se můžete domoci té ochrany i na jiném území, než kde je reálně sídlo toho porušitele. Takže si myslím, že určitá šance tady je potřeba se to ale zanalyzovat a podívat se přesně, jestli to bude fungovat a potom především řešit teda tu ekonomickou stránku té věci a mít nějakou představu, jak se potom domoci penězům. Tak. Pak jsou tady, další slide se týká povinnosti pořád tady těch poskytovatelů, těch online služeb, to má pořád mluvíme o těch platformách. Oni mají kromě toho, co jsme si tady říkali, to má nějaký ten mechanismus posraní těch děl z platformy, pokud je to tam neoprávněně, tak vy můžete žádat i o informace o tom, co se stalo, jaký teda mechanismus byl tam aktivován, s jakým výsledkem a případně pokud jako udělíte licenci a máte nárok jako na nějaký revenues, tak můžete žádat i informace o tom, v jaké výši byly generovány. Rovněž máte, pokud by došlo ke sporu nebo k nějakým nejasnostem, jestli jste autor skutečně té fotografie, jak tvrdíte a podobně, nebo případně může se stát, že třeba ten uživatel, který to tam nahraje, tvrdí, že ta fotografie je jeho, dochází k nějakému sporu, tak platformy mají povinnost zdarma tady tohleto jako vyřešit. Vím, jak ho dostat. Dát ten samý foťák, s kterým fotí autor, dát jemu a ať se předvede. No, to úplně nejde, protože to si představte, jak takhle komunikujete, já nevím, třeba s Metou, že jo? Ne, během 4 fotek uvidíte,
víte, jestli to fotím já, nebo jestli to fotí on a jestli to umí. No a to je ten ideální svět jako v momentě, když už se všichni dostaneme k soudu, jo? Ale jako ještě jsme jako tady v té komunikaci s tou platformou, což je obří prostě korporace, která vůbec nemá nejmenší vůli se s váma jako bavit víc, než musí. Jo? A v momentě, kdy je tam nějaká nejasnost, tak to nejraději prostě hodit za hlavu. A podobně mají tedy podle novely teď mají povinnost zdarma pro vás a zakomponovat mechanismus, který bude účinný a rychlý a ve kterým se stížnosti a zjednání nápravy budou řešit. Má, kdy případně i spor, který vy jako teoreticky můžete mít, tak se nějakým způsobem jako pořeší. Pochopitelně nenahrazuje to vůbec soudní řízení, takže bude to nějaký jako zjednodušení mechanismus toho, jak zjistit, čí je fotografie, nebo kde byla a tak dále, jestli se odstranila a podobně. Vy potom, a to už jsme si jako říkali, budeme, ještě se k tomu dostaneme, máte právo žádat o to, aby do toho vstoupil prostředník. Prostředník je mediátor, který je veden v seznamu prostředníků u Ministerstva kultury, myslím, že aktuálních tam snad 4 nebo 5, jedno z nich si můžete vybrat a pak začít zase složitě s touhletou platformou komunikovat a dohodnout se na ní. Neumím si úplně představit, jak, nebo jaká praktičnost s těma velkýma platformama tohohle toho jako postupu, nicméně je to zase nějaký další nástroj ochrany. Pak je tady ještě další pravidlo, že pokud totožní, nebo takhle, pokud ta platforma má nějakou automatizovanou nebo jinou technologii na bázi nějaké úrovně umělé inteligence, tak tam byly potom velké obavy toho, že umělá inteligence nebude umět rozlišovat mezi, já nevím, třeba zpracováním díla a podobně, že nebude schopná správně s věcma naložit. Proto se říká, že je zapotřebí, nebo že v takovém případě tahle ta technologie řeší jenom totožný, případně rovnocenný obsah. Rovnocenný obsah je takový, který je v podstatě totožný jenom s nějakými nepodstatnýma úpravama. Co se potom týče ještě, to jsem chtěl zmínit, toho lidského prvku, tak přesně u vyřizování těch stížností tam platformy mají povinnost, aby do toho zasahoval člověk, to znamená, aby to neřešila pouze jenom technologie, ale byl tam i nějaký lidský prvek, který za tím bude stát, což je zase jako možná jako nějaký jako větší náklad na personální na agendu těch platform a vidíme to, jak bude fungovat praxe. Pak závěr teda, to byl ten lišácký návrh pirátské strany, který prošel a sice můžeme se domáhat zákazu poskytování služby, můžeme chtít, aby Instagram prostě skončil. Tak, což se asi nikdy v životě nemůže podařit, protože přesně takhle prostě jako reálný svět nefunguje, ale máme to tady a je to přesně, když platforma tady opakovaně neoprávněně zamezuje nahrání díla, znemožňuje přístup dílu nebo odstraňuje v rozporu se zákonem a ten zákon jako tvrdí, že přesně tyhle ty jako mechanismy ochrany by neměly sloužit k nějakému konkurenčnímu boji třeba mezi nabyvatelem licence a autorem a v audiovizi například si můžeme představit, já nevím, spor mezi, já nevím, třeba producentem a třeba vyhozeným režisérem, to jsme teď tady jako zažili, já nevím, jako sledovali v médiích, tak jeden takový jako aktuální případ tady je. A ten režisér, scénárista, který nakonec nerealizoval ten film, tak se snaží zabránit k tomu, aby ten film našel do kin, natož, aby potom byl jako na platformách. Přesně jako to by jako mohlo vést k tomu, že dojde k nějakému jako zneužití. Nicméně, přesně zase tady tyhle ty pravidla říkají, že overblocking je prostě jako špatně a teď přesně jako co je ta hranice, nebo co znamená vůbec právo uživatele, které, o které mluví zase jenom Česká republika v rámci Evropy, žádný jiný stát se takovýho nezná. A my tady jako máme prostě nějaký právo uživatele na autorskoprávně chráněný obsah, tak uvidíme, jako jestli jako, to u nás jako povede tak zase k nějakému naopak oslabení těch autorských práv. Jak se to projeví v praxi,
to je zatím jako trošku ve hvězdách, ale existuje to. A... Tak, to je jenom jak ještě jako pro dokreslení, jak tedy jako se přistupuje k tomu řešení těch toho nelegálního obsahu. V podstatě to zatím jako není nic nového, my jsme to jako úplně jako nevysledovali jako žádné dramatické změny ani u Instagramu nebo u Rajče. Koukali jsme se tam, každopádně jako je nějaký stížnostní formulář, který je poměrně jako jednoduše dostupný, tam můžete nahlásit závadné fotografie a v podstatě všechno řešíte jako na dálku. Pravidla, tohleto tady máme jako od Instagramu, kde je popis toho a přesně jako ještě potom ten interaktivní odkaz na to, co řešíte v momentě, kdy máte za to, že vaše fotografie byla zneužita. Každopádně Instagram, musím teda říci, že oni mají přísnější a YouTube taky mají přísnější pravidla ochrany autorského práva, než co vyžaduje autorský zákon. Takže tam ty pravidla jsou jako poměrně jako přísná. Zejména absolutně jako vylučuje jakékoliv komerční využití bez souhlasu autora. Asi lze dodat ještě, že se nevztahuje teda jenom na autorská práva, ale potom i na ochranné známky, ale v podstatě jenom na slovní ochranné známky. Ty obrazové bohužel jako neumějí řešit, nebo případně jako pokud byste měli nějaké a ne, třeba nezapsané označení, což je taky jako pojem ze známkového práva, tak vám ty platformy vůbec nemějí pomoci, vás hned ukážou prostě na řešení před civilními soudy a jste v podstatě tam, kde jste byli. Takže asi takhle jako základně takhle vypadá to rozhraní jako u Rajče, tam je to trošku méně sofistikované, ale v podstatě taky jak máte jako možnost teda jít jako prostřednictvím nějaké jako e-mailové komunikace, je dost možný, že se to ještě jako prohloubí v návaznosti na tu jako novelu. Pojďme k tomu právu na přiměřený podíl na příběh vydavatele tiskové publikace, to jak jsme si říkali, přesně souvisí jako s ochranou investice nebo vůbec jako nějakých jako majetkových hodnot těch mediálních domů, protože přesně jsem zmiňoval, bylo vytýkáno velkým platformám, že na tom v podstatě parazitují, takže se přišlo s novým právem vydavatele tiskové publikace. Co se potom týče autora, jeho postavení, jestli tady přichází něco nového, tak je to přesně tady ten podíl na, nebo právo na přiměřený podíl na příjmech. Ten přiměřený podíl prosím vás není nikde konkretizován, takže kolik by to mělo být, to je otázka, jestli to jako, já nevím, třeba 1,5% nebo 2,5%, což jako si můžeme pomoct třeba analogicky, já nevím, z jiných odvětví, třeba například v audiovizi je obvyklé, že autor filmu má prostě nějaký takovýhle v tomhletom rozmezí právo na výnosy. Takže analogicky možná jako můžeme mluvit o nějakém takovýmhle jako právu. Každopádně, jestli oni nebo jestli je tímhletím generován velký zisk prostřednictvím reklamy, tak i tohle to může být poměrně jako zajímavá odměna. Tu lze řešit buď to prostřednictvím nebo úpravy nějakým dodatku zaměstnanecké smlouvy, pokud jako třeba dotyčný fotograf pracuje v zaměstnaneckém poměru, pokud jako OSVČ, tak lze si tady tohleto vyjednat prostřednictvím k dodatku té smlouvy, nebo pokud je to ad hoc, tak ad hoc. Počítá se také s tím, že bude nějaký kolektivní správce, který se tohle toho chopí, takže vy se potom můžete potom nechat zastupovat nějakým kolektivním správcem. Z logiky věci by to asi měl být OOAS, ale kontroloval jsem to ještě na Ministerstvu kultury dneska a nikdo to oprávnění podle mě neměl, nebo nebyl to updateovaný, takže nevím. Ale zatím ještě nefunguje.
Potom právo na výnosovou odměnu, to se potom bude týkat především uzavírání smluv licenčních s například s firmami, pokud jako pro ně děláte nějakou, nebo fotíte kampaň, nebo pokud fotíte pro asi ty vydatelské domy, nenapadá mi, když budete fotit jenom pro nějaké jako osobní použití, jenom portrétovou fotografii, tam asi se k té výnosové odměně úplně nedostanete, ale pakliže je to opravdu jako nějaká komerční zakázka, kde jde o hodně peněz, tak upozorňuji, že máte nově možnost si vyjednat přesně s odkazem na nové pojetí té licenční odměnu nejenom jednorázovou, ale k tomu i výnosovou, případně pouze výnosovou. Což může být výrazně zajímavější, než mít jenom jednorázový peníz, protože přesně pak se v podstatě jako podělíte s tím nabyvatelem o ten jeho biznis. Tady jsou některé okolnosti, ten zákon přímo zmiňuje některé parametry, ke kterým se bude přihlížet při stanovení té odměny, což je způsob okolnosti užití toho díla, čím víc to bude komerční záležitost, tím spíše by to mělo nastupovat. Bude potom rozhodovat přesně to, jestli se domluvíte, že ta kampaň třeba bude jenom v Čechách, nebo jestli to bude prostě globální korporát, tak že to bude prostě jako ve více zemí, kde fungují, což je mimochodem tedy docela jako častá věc, kdy třeba fotíte pro nadnárodní organizaci, jste tady v kontaktu s českou pobočkou a nakonec zjistíte, že ty fotografie se objevují i v jiných státech, případně po celém světě, bez toho, aniž byste se takhle domluvili. Ty slušnější vám hned jako přispěchají s omluvou a doplatí to, ty méně slušné možná se začne jako hádat, že to přece jenom jako bylo takhle jako původně domluveno. Tady tohleto, tahle úprava vám právě v těchto situacích má pomoci k tomu, abyste dostali skutečně adekvátní odměnu. Myslíte, že se dá teda nějak počítat výnos té reklamní kampaně, protože ono... No, nemusí to vždycky být. Když se ty fotografie někde vyvěsí, já nemusím úplně schopná spočítat, kolik peněz navíc jí to přinese. To máte tak jako vždycky, no. Buď vám jako dají nějaký čísla, vy máte potom, a s tím se potom pojí i to, ten informační nárok, a máte potom právo požadovat, aby ty informace ta dotyčná firma sdělila. Kdyby tvrdila, že ta reklamní kampaň byla úplně totálně průšvihová, nevím, asi se to nějakým způsobem dá zjistit i z médií, že jo. A samozřejmě přesně, jako co bylo dáno tu reklamní kampaní a co bylo dáno, já nevím, nějakými jinými okolnostmi, to nebude vždycky úplně jednoduché jako se znát. No, takže tady samozřejmě jako pořád nějaká nejistota je. Pak se tady teda jako říká, že se vždycky bude přihlížet i k nějakým konkrétním zvláštnostem jednotlivých odvětví. Možná se zase vracíme k tomu, ke stanovování nějakých jako standardů jednotlivých odvětví. Ty často prostě nejsou zmapovány. U fotografie to taky není úplně jako jednoduchá věc, ty snahy tady byly. Antimonopolní úřad se jako netváří úplně jako nadšeně, pokud jako se dávají jako dokupy jako ty standardy nějakou oficiální cestou. Takže trošku tady jako nějaké pole jako nejistoty vlastně jako docela jako silné je. Bude asi záviset jako na nějakém jako dalším vývoji. Potom právo na přiměřenou a spravedlivou dodatečnou odměnu, to nastupuje v případě, kdyby, no, trošku to souvisí s tím, co jsme se bavili předtím, pakliže tedy by došlo ke zřejmému nepoměru k výnosům z licence, tak vy můžete dodatečně, i když jste si to jako nedomluvili takhle jako původně v té původní smlouvě, ale zjistíte, že ta věc, já nevím, vám byla prezentována jinak, nebo i ten dotyčný zadavatel si myslel, že mu to nevynese takovýhle peníze, ale potom díky té vaší fotografii, která se objevala buď na výrobku nebo někde, tak která se, já nevím, stala jako emblematickou, já nevím, bude to nějaký, já nevím, dítě prostě, já nevím, hrající se na ručníku nebo něco takového, tak to jsou nějaký takovýhle jako případy z historie, tak se můžete domáhat té dodatečné odměny. Pamatuji si čerstvě, byl to myslím ten chlapeček, který byl
na přebalu té desky od Nirvány, já teď nevím, jak se jmenuje. Ten se podobného nároku kdysi chopil a žaloval jako právě na tu dodatečnou odměnu, nicméně on nebyl autorem té fotografie, což bylo jednou úskalý jako první a druhé každopádně neuspěl a každopádně mu se jako nepodařilo prokázat, že to nějakým způsobem on díky nějakému svému osobnostnímu jako kouzlu nebo tak, že jako docílil jako takovéhle jako prodejnosti. To má. Ne vždy si tohle to jako podaří, každopádně jako tam bylo ještě zapotřebí odlišovat to, že jeho postavení prostě jako bylo výrazně slabší, protože nebyl autor. Každopádně žaloval ještě v Americe a tam to prostředí ještě může být jako dost jiný, tam prostě do toho ještě vstupuje doktrína fair use a podobně. A patrně, nebo mohl by dopadnout jinak teď v těch aktuálních podmínkách tady v evropském prostředí. Zejména kdyby fotil, jo? Takže to je jako druhá věc. A dobré je, že tady tohle nelze smluvně vyloučit. Znamená, pokud by vám někdo do smluv se snažil protlačit, že se zříkáte takovéhohle nároku, tak je to neplatné, takže to vás nemusí vůbec trápit, že tam bude, tak se tím prostě nepřilíží a zachází se s tím tak, jako kdyby tam žádná takováhle věta nebyla. Což má to zase jako posiluje prostě postavení autora. A v souvislosti s tím potom máte právo na informace ohledně těch výnosů. Takže v momentě, kdy vy poskytnete tu licenci, tak máte právo, aby minimálně jednou za rok jste dostali transparentní relevantní informace o využití té licence. Opět, jako je tady, jak jste správně říkala, nebo poznamenala, nebo názor na tu vaši otázku, je to jasný, že ne vždy ta čísla budou jednoduše zjistitelná, a to i pro toho samotného uživatele a nabyvatele té licence. Nicméně prostě tady tuhle tu povinnost má, takže nějakým způsobem jako se to vyargumentovat a bude muset. Jo, takže je tady poměrně jako velká šance, že ta výnosová odměna prostě jako bude skutečně v praxi využívána. Ani ty informace, těch informací také, podobný pravidlo jako předtím, se nemůže říct, nemůže vyloučit, že ty informace vám ten nabyvatel licence nebude dávat z nějakého důvodu. K takovému ujednání licenci se nebude přihlížet. K zákonným licencím, já už asi jako velmi rychle, ono se vás to asi tolik netýká, jo? Třeba licence pro digitální výuku, což jako novinka, nebo dílo nedostupného na trhu, to se zase týká prostě nějakých galerií, knihoven a tak dále. A v podstatě, ale je to zase jako velmi úzké právo, úplně se vás to týkat nebude, z největší pravděpodobností maximálně zjistíte, že vaši fotografii někdo třeba pro nějaký, jako, nevím, vyučuje, výukové účely využil, abyste z toho nic neměli, ale vás to asi nebude tolik trápit, protože vždycky máte teda to právo, aby vaše fotografie byla označena názvem a autorstvím, to znamená, vám možná tady tohleto užití nakonec může pomoci, ale žádné peníze v tom jako nebudou. Co se potom týče toho pastiše, tak tam naopak teda peněz může být docela dost, což si jako... to se vám... Ne, to jsem tě přeskočit. Slide, který se týkal ještě předchozího vypovídání, ale pastiš. Jo, typický pastiš byla tato kampaně z 90. let. Benetton za to dostal spoustu cen a taky se na něj snesla spousta kritiky, že to v podstatě jako není nic jako úplně inovatelského, ale ten původní polidex se asi nemůžeme představit, jako kam to jako mířilo. O tenkrát, já nevím, východní Německo, myslím, že to byl Henkel z Brežněva, ta emblematické vyobrazení toho jako strašně nechutného polipku těchto dvou státníků. A tady dávali přesně tady tuhletu ideu do různých jiných souvislostí. Máme tady papeže prostě s někým a podobně. A každopádně ten pastiš byl v tom, že si vzali jiné dílo, a nějakýho jako ducha nebo typ sdělení z něho vypreparovali pro účely vlastního díla. Jo, takže pastiš není to, že vezmete prostě jiné dílo a nějakým způsobem ho jen tak stvárníte, ale vy si prostě vy nějakým způsobem imitujete jenom techniku nebo styl nebo nějaký jako jiný prvek a použijete to dílo pro nějaké jiné dílo. Například si myslím, že tam
prostě jako spadne to, ta výstava, ta Martina Stránky, ta série bojů třeba, kde imitoval jiné fotografie, ale v podstatě vzal nějaký, já nevím, nějaký ten styl nebo nějaký jako prvek jako sdělení a v podstatě použil to jako svým způsobem vzdání nějaké pocty tomu jinému tvůrci a použil to pro nějaké jako další jako své stvárnění, aniž by vyloženě chtěl parazitovat na tom, že někdo jako slavnější něco podobného vytvořil. V podstatě je to nějakým způsobem jako rozvíjení nějakého sdělení nějakého jiného díla pro účely jako jiného. Jo, ta hranice nemusí být kolikrát úplně jasná, spousta právníků říká, že nikdo neví, co to je pastiš. A jsem velice zvědavý, jako, jak, co se o tom jako bude někdy myslet. Ale myslím si, že jako nějaké takovéhle jako parametry ten pastiš prostě má a zas tak jako neurčitě to teda není. Jo. Pastiš třeba typicky prostě použití Jana postavy Sherlocka Holmesa jako pro další příběhy. Myslím si, že tam je dostatečný odstup, jako, a možná ani ne, já už nevím, jestli tam k tomu zásahu by jinak došlo v českém prostředí. Myslím si, že došlo třeba k rozvíjení, teď si nespomenu, nespomenu si, když tak řeknu později, ale byly tady taky přesně podobné druhy jako pastiše, kdy jako známý román, kde bylo napsáno pokračování jednoho románu jiným autorem bez toho, aniž by se dala licence od toho původního. Tak. A to se fotografie jako může týkat, takže to je potřeba jako brát úvahu. Třeba u toho Martina Stránky, tam se jako hodně kritizovalo to. Nakonec se jako, myslím si, že to nikdo z těchto těch známých autorů, který inkasují, já nevím, miliony za své dílo, že to nakonec jako nesporoval tady tuhletu sérii. I Martin Stránka jako prodává za opravdu jako velké peníze svá díla, takže jako tam to jako rozpoutalo jako velkou diskuzi, ale myslím, že to jako nevedlo jako k nějakému jako velkému jako zásahu, že by se někdo domáhal porušení svých práv. Ale každopádně je dobrý mít na paměti tady tohleto, protože z toho teoreticky jako nějaká jako větší kauza může vzniknout. A pak ještě tady ten prostředník. Jak už jsem zmiňoval, prostředníci mají seznam na stránkách Ministerstva kultury. Myslím, že jich aktuálně 5, jestli jedna z nich můžete vybrat a dohodnout se potom s tím dotyčným porušitelem vašeho práva. Týká se to zejména třeba práva na tu přiměřenou a spravedlivou dodatečnou odměnu. Takže tam lze využít toho mediátora, který vám může jako významně pomoci, protože to bude někdo třetí, kdo musí tedy udělat zkoušky na toho zprostředkovatele, nebo teď tedy prostředníka nově. A musí tedy prokázat nějakou úroveň jak oborových znalostí, tak i znalostí práva, takže ten by mohl být jako... Často jsou to i poměrně jako známé, respektované osobnosti, které tam jsou, myslím, že tam dlouho figuroval třeba doktor Dobřichovský, který je uznáván i jako v právnické veřejnosti. Takže jako má, požívá jistou autoritu a může skutečně jako užitečně pomoci. Je potřeba potom se domluvit na nějaké odměně, tu hradí půl na půl oba dva, obě strany sporu. A zaujalo mě, že pokud se nedohodnou na něčem jiným, tak má nárok ten prostředník na průměrnou mzdu. Tak jak je stanovená, nebo jak je zjistitelná ze stránek Českého statistického úřadu. Takže to není za stolik, jako asi. Ale když závisí, jako jak dlouho je ten spor jako byl. Několik typů na závěr. Jenom pro shrnutí. Myslím se klále často, že buď to přijde fotograf, že nemá smlouvu, pak tady jako přemýšlíme, jak na to. Častá námitka je, se mnou se nikdo nechce bavit jako žádný smlouvě. Nikdo se mnou nechce uzírat smlouvu, to jenom komplikuje jako celou zakázku a mohlo by to úplně jako překazit.
Takže jsme v řadě případech šli obvyklou cestou, nebo cestou, která je obvyklá v jiných odvětvích. Říkám si, že je škoda, že není využívána mezi fotografii víc. Chci si udělat si jednoduchou objednávku, kde budou základní parametry toho vztahu, který se domluvíte, zakázky, a pak to můžete mít i všeobecné obchodní podmínky. Všeobecné obchodní podmínky fungují tak, že nikdo nikdy nečte. Ruku na srdce, kdo čte všeobecné obchodní podmínky, jakékoliv, jako se klíma, jako přijdete do kontaktu. Málo kdy. Což je velká výhoda, protože to psychologicky prostě nevede k tomu, když někomu předložíte smlouvu, tak to psychologicky vede k tomu, že nějak začne jako revidovat a má pocit, že jste jako nějaký vyjednávání. Když dostane všeobecné obchodní podmínky, tak je to prostě bere nebo hne bej a v podstatě je to jednoduše průchozí. A tam případně můžete mít nějaké jako podrobnější informace nebo požadavky, v podstatě ale férové, které vás podrží v případě, kdy by došlo k porušení těch základních podmínek, které si jednoduše v nějakých třeba 5-6 bodech domluvíte v té objednávce. A mějte tedy na paměti, jak jsem zmiňoval, že té výnosové odměny vás úplně, nebo toho práva na přiměřenou dodatečnou odměnu nikdo nemůže zbavit. Rovněž vás nikdo nemůže zbavit práva na informace a máte právo tedy na tu výnosovou odměnu. Takže doporučuji, využívejte toho, snažte se to protlačit do všech možných zakázek. Ideálně třeba tak, že zůstane zachována ta základní jednorázová částka a bude doplněna nějakým nižším procentem prostě z výnosů, protože oni mají prostě tady, zejména když je to komerční zakázka, především když je to komerční zakázka, tak je tam povinnost toho nabyvatele, aby s váma potom následně komunikoval. Tak. Za mě asi takhle všechno. A jestli jsem byl někde stručný a je to škoda, tak pojďme se vrátit k tomu. Já se zeptám, mně se líbí ty všeobecné podmínky, jak jste to zakončil, tak to starší dá, nebo měl byste dát do faktury nějakým záhlavím, nebo to dát do platíčky, nebo by to dostačilo na webu? Ne, takhle, vy musíte prokázat, že se ta druhá strana s těma všeobecnýma obchodníma podmínkama seznámila, že s těma souhlasí. Takže je dobrý to přiložit úplně jako na začátek. Dobrý je mít to na webu, to je první věc, a druhá vždycky to poslat prostě s tou objednávkou, nechat si to potvrdit, včetně těch obchodních podmínek a mít nějaký důkaz v e-mailu třeba, že to prostě všechno akceptovali a že si to přečetli. Pastiš je výjimka právě, je to jako zákonná licence, takže vy můžete použít cizí dílo za účelem pastiše pro to vaše. A na druhou stranu, když někdo použije vaši fotografii a bude tvrdit, že to je pro účely pastiše, tak vy nemáte nárok na žádnou odměnu. No. Kdo učí, jestli to je pastiš nebo plagiát? No nakonec jako vždycky bude rozhodovat soud, pokud jakoby došlo úplně k nejhoršímu. No. A nebo že to je apropriace taky, to ještě další variant. Ano, to je taky oblíbený termín. Ale apropriace ani plagiát, vlastně to jsou termíny, který ten autorský zákon nezná. Na rozdíl od pastiše. Ale ne, jako, jinak jako rozumím, kam míříte, jako jestli plagiát samozřejmě jako zásah do autorského práva. No. A ta pastiž jako by vždycky měla být nějakým způsobem jako odůvodněná. No. Takže v podstatě, když se vezme kompletně vaše fotografie a bude docházet k nějakým úpravám, tak přesně, buď je to nějaká parodie, nebo já nevím, karikatura, to je pořád jako, to jsou taky jako další výjimky. A nebo je to pastiš, což je vlastně v podstatě zjednodušeně parodie, aniž by tady byl nějaký nárok na nějaký humor. Ale myslím, že je to taky taková nějaká jako definice, která není úplně daleko. No. Já jestli tomu obecnímu, tomu autorskému právu pořád teda jako platí to,
Že autorem je teda ten, kdo zmačkne ten čudlík na tom aparátu. Já mířím tam, že samozřejmě dneska ty fotografie tvoří celý týmy, je silná postprodukce a tak dále. To znamená, že v krajním případě ten, kdo zmačkne ten čudlík u toho aparátu, může mít třeba dokonce jako nejmenší podíl na tom výsledném díle. Jo? Tak jenom jak se na to, nebo jestli to vůbec někdo řeší? To se řeší, to je přesně jako ta míra jako té kreativity jako na tom díle, nebo míra toho, té angažovanosti toho autora. To se řeší právě i v rámci té odměny. To už jsme si jako právě jako říkali jako dříve, v podstatě to jako je tohleto. No. Ale ten autor je tedy jako kdo? No, autor je ten, jako kdo ten autorský vklad jako do toho jako kreativně vloží a provede tu fotografii. Samozřejmě je to ten, kdo to zmáčkne, ale v momentě, jako kdybyste měl fotografa, který to všechno jako zaranžuje, vymyslí a tak dále, a potom řekne asistentovi, už můžeš zmáčknout, tak ten asistent žádný autorský práva mít nebude. Můžu to rozvinout, Marian se už ptá, jak se týká ještě, představte si člověka, fyzickou osobu, který organizuje workshop. Vymyslí, je autorem scény, oblečení modelů, vizáž, nabrýfuje ten tým, aby to tímhle stylem dali. Na ten workshop přijdou tři účastníci a na základě všech informací, které získají, a nastavení fotoaparátu, světel a všeho ostatního, provedou fotku. Čí autorské právo je nejsilnější? Není praxe. Každý den tohle řeší. To je risk pedagoga. Já mluvím o autorském právu, já mluvím o tom, že zaplatíš za workshop. Jo? Pozor, to jsou dvě různé věci, aspoň to tak vnímám. To bude asi jako případ o případu, jako bude záviset jako kdo v tom kreativním jako přínosu prostě byl silnější než druhý. Může to být situace, která bude v podstatě strašně špatně řešitelná. To klidně může být jako. Praktický příklad, krásný. Venácký karneval, já domluvím masky, domluvím světla, domluvím scénu, místo, přivedu tam ty lidi, ukážu jim, jak to mají svítit, co mají, oni to vyfotí a druhý den to začnu prodávat na bance. No, abych tady nárokoval jako co nejvíc prostě ideálně smluvně, no. A znamená, protože vy jste posledně... Přistupu do toho workshopu smluvně ošetřit práva k tomu dílu, které vznikne na tom workshopu. No, úplně maximálně, s tím, že se prostě maximálně podílíte prostě na té fotografii. Jo. No. Já ještě se vrátím k té otázce. Jako ještě napadá vlastně jako jedna věc. Jo. On je to jako podobný třeba, když skládáte hudbu a máte více autorů. To je taky docela jako častá věc, že se skládá nejen třeba kapela a skládají prostě jako všichni čtyři členové. A, no, a pak se přesně řeší, jako čí vklad byl větší. Ale praxe funguje tak, že se autoři shodnou a řeknou si, buď to bylo prostě jako na čtvrtiny, anebo prostě zpěvák opravdu do toho vložil víc než ostatní a má půlku a zbytek má míň. A tohle to potom oni jako nahlásejí ose, inkasují za to prostě jako potom peníze, je to v pohodě. Ale v momentě, kdy jeden z těchto autorů začne tvrdit, hele, bylo to jinak, tak začíná problém. Ty problémy se opravdu řešejí u soudu, jsou to jako nepříjemné věci, strašně špatně se prokazují, jako jde to potom jako o jednotlivosti, ale existuje to. A to už jako nemí nikdo jiný vyřešit než soud a k soudu, jak známo, se nechodí pro spravedlnost, ale pro rozsudek a ten, kdo nějak jako bude připravený lépe a bude umět jako předložit na nějaký papír, kterým jako soud se přesvědčí, tak může mít navrch. No. Tak, no. Já se vrátím k té otázce, co tady zmínil kolega Beneš, toho autorství, že tam nemusí to být vlastně ten finální, kdo máčká tu spoušť, ale teď konec vlastně se řeší mezi fotografa nejvíc ta jakoby umělá inteligence. Že zase tam je nějaký zadavatel, někdo dá tu myšlenku tomu počítači. Tak jak to bude tady v těchto případech? Umělou inteligenci zatím právně vyřešenou nemáme. Jo? Letos je opravdu takový jako velký rok umělé inteligence. Přišel ChatGPT a další věci a najednou všichni říkají, hele, jako teď jsme se dostali prostě o několik let dopředu, to jsem nikdo nečekal. Takže
i jako právníci se začínají jako potkávat. Já jdu třeba za dva měsíce do Paříže na nějakou mezinárodní konferenci, která se bude týkat jenom umělé inteligence. Víc než jako diskuze vlastně v podstatě nemáme. Existuje tady jako několik představ, jak by to jako mohlo být. A jsou různý jako přístupy. Jako někdo říká, že ten, kdo nějakým způsobem nazbíral prostě ty data, nalil to do té umělé inteligence, tak ten je prostě jako autorem. Ale potom samozřejmě ta umělá inteligence pracuje tak, že umí vyhodnocovat ta data a posouvá prostě to všechno úplně někam jinam. Že? Takže pak není úplně spravedlivé jako přisknout ta autorská práva někomu jinému. Pak jsou jako úvahy o tom, že by se udělal třeba nějaký jako separátní fond, jako, který by prostě nějakým způsobem řešil jenom třeba porušení autorských práv ze strany umělé inteligence, kam by všichni třeba nám výrobci nebo uživatelé společně nějak tak jako přispívali a byla by tady jako nějaká aspoň jako částečně nějaká solidarita v tom, že prostě jestli umělá inteligence poruší práva nějakého jiného žijícího autora, tak je asi na místě ho nějakým způsobem kompenzovat, že? Ale ty jako úvahy jsou zatím prostě v rovině úvah, no, jako nic víc jako nemáme. Ale je to jako strašně zajímavý a strašně aktuální téma, to jako asi vše, co se k tomu dá teď říct. Můžu mít ještě jednu otázku obráceně. Facebook na základě smluv, které jsme spolu uzavřeli, nebo smluvní dohody, má právo rozhodnout, která fotografie bude publikovatelná a která ne. Když já poruším z jejich pohledu zásady, to znamená, mám tam nahotou holku, která mám prostě vidět bradavku trošku víc, než by měla, ale nebudu souhlasit s jejich výkladem jejich vlastních pravidel, mám v Česku zákonu, mám v Česku nějakou oporu v tom, abych je donutil k tomu tu publikaci jako protlačit? No, já si myslím, že to taky, jako, a to je zase jako další jako diskuze, jo, která je hrozně zajímavá. Přesně. A není jako úplně jako vyřešená. V podstatě je otázka, jestli... Ani nemůžeš mít, protože Facebook někdo vytvořil a se stanou svoje pravidla. No jasně, tak já vám to ještě jako řeknu, jo, jako, jak ta diskuze jako vypadá z toho právního pohledu. Řeší se, do jaké míry přesně tady dochází k uzavření nějakého jako vztahu, který je na civilní úrovni. To znamená, jestli jsme v občanském právu, kde přesně jako vy si domluvíte nějaká pravidla, jak říkáte, a to se musí dodržovat, a bohužel uzavřeli jste nějakou jako smlouvu, proto jako obě strany musí dodržovat. A nebo, jak zaznívá jako zase jako protinázory, že se posouváme trošku jako dál, protože sociální sítě výrazným způsobem zasahují do našeho života. Tudíž máme prostě nějaké jako právo jako na profil. Máme právo asi jako v tom v té sociální síti jako nějak jako žít a projevovat se a úplně jako nás tam jako nikdo omezovat nemůžeme. To znamená, jako, že se jako posouvá vlastně vnímání jako těch sociálních sítí a těch platform až do nějaké jako veřejnoprávní roviny. Když se říká osobnostní integrita, něco takového přesně ty osobnostní práva do toho jako vstupují, že jo? Protože jako pak vás spojíte s nějakým jako dědickým právem, jako jestli prostě jako se dědí tyhle ty profily, co má, jako jestli tady jako existuje jako nějaký jako větší nárok, nebo ne. A jestli vás tam můžou omezovat přesně, jako, co se svobody slova týče, nebo ne, jestli vám někdo bude říkat, tohle jako říkat můžete, tohle už ne. Jestli někdo bude vyhodnocovat jako fake news, třeba to je jako taky jako velký téma. Jestli to vůbec někomu přísluší, jako říkat, že tohle je dezinformace, kde jsou ty hranice. Jsou to strašně zajímavé diskuze, ale nejsou úplně řešený jako uspokojivě. Každopádně zatím platí asi ten závěr, že přesně jak tady jako kolega zmiňoval, prostě je tady nějaká smlouva, kterou zavřete s tím Facebookem a nakonec vám nezbyde prostě než ji dodržovat. No. Ale je dost možný, že se to jako prosoudí, že to vnímání tady těch věcích se jako promění, protože přesně jako na těch sociálních sítích třeba někomu můžete opravdu jako šíleně ublížit a podobně a nevím, způsobit mu prostě nějaký jako velký zásah. Tu argumentaci následujícím způsobem. Vy jste říkal, že oni mají povinnosti poskytovatele v rámci nějakých možností zajistit určitou kvalitu reakce na ty podněty. Příklad, při posledním datu mě Facebook napsal, že z milionu žádostí vyhodnotil 80.
Jako 80? To je prostě 1,8 promila. No, to je. To nestíhá, no. Jako ty mechanismy buď nejsou prostě dostatečné, nebo ani není možné, nebo není jako v lidských objektivně, jako v lidských technologických dostupných silách to realizovat. Jako otázka, no. Ale bude záviset potom, jako jestli jako přesvědčí soud o tom, že to jako nebylo v jejich možnostech. Myslím si, že zatím přesně, jak myslím, vy jste zmiňoval, ty soudní případy, které každou chvíli jako vyplují ven, tak na tedy tyhle ty jako státní autority nebo případně jako jiný, no, většinou takhle, nebo nějaký jako orgány, který spravují třeba nějaký jako právě nějaký státní orgány, ať už jako třeba úřad na jako ochranu osobních údajů nebo něco dalšího, tak jsou v podstatě krátký a ty tam takovouhle diskuzi prostě jako nepřipouštějí a pálí tam pokuty. Ale na druhou stranu jako, myslím, že to je vlastně tenhle ten jako přístup prostě jako k těm prostě jako novinkám a utahování prostě šrumu. Ten přístup platform je prostě jako brutální, z pozice síly. Viděli jsme to přesně u těch tiskových publikací. Ta novela říká, že ta platforma v podstatě nemůže přestat využívat, když jsme u těch náhledů, já nevím, to je Google Showcase, já nevím, případně jako tam byla, myslím, jako ještě jedna služba, kterou měli, tak oni nejsou oprávněni tuhle tu službu zastavit. To, co říká přímo ten autorský zákon, teď nově, že oni nejsou oprávněni tohle to udělat. Ale Google samozřejmě byl chytřejší, Facebook, a řekli to dobře, tak nebudeme oprávněni to udělat. Od 5. ledna, tak to uděláme předtím. A udělali to prostě jako chvíli před nabitím té účinnosti té novely. Do té doby třeba Google docela aktivně diskutoval a dokonce oni měli, jestli se to pamatuju dobře, tak právě z těch náhledů už po nějakou dobu platili, protože věděli, že ta úprava přijde z Evropy. My jsme měli, jak je to jako zvykem, že jo, měli zpoždění asi rok a půl, možná trošku víc, než jsme implementovali ty pravidla z evropské legislativy, to znamená dlouhodobu se vědělo, co tady vlastně přijde. A Google se už dohodnul, myslím, že tam bylo třeba jako 8 nebo 10 jako médií nebo mediálních domů, pod ekonomie, já nevím, po echo, a platili jim právě už nějaké částky za to, že tyhle ty náhledy používali. Ale rozmysleli si to, protože ta diskuze, která jako přicházela jako dál a ty nároky ostatních, byly tak velký, že tam nenašli prostě jako modus operandi a nebo nějaký jako způsob prostě koexistence a řekli si, hele, ne, jako vypínáme to všem a prostě skončili to. Tak. Já to asi budu muset ukončit, my jsme naplnili čas. Když jste, kontakt na mě je tady v závěru, nebo přes asociaci. Kdyby se měli nějaký další dotazy, tak to určitě pošlete. Mě samotného zajímá, co zajímá vás, takže budu rád, když mi napíšete. Děkujeme.